13. ročník turnaje Optim Tour se hrál na kurtech tenisového klubu LTC Mladá Boleslav. Třídenního turnaje se zúčastnilo 80 hráčů. Dřív jsme říkali od Aše po Košice, teď je to od Aše po Vsetín, myslím. Takže z celého Česka máme tady teda jednu zahraniční hráčku z Anglie, která teď hraje s naší talentovanou 15-letou hráčkou o postup do semifinále. Zmiňovanou hráčkou byla samozřejmě Tereza Vajsejtlová, která se po vítězství nad Barncovou probojovala do semifinále. V něm nestačila na Siskovou a prohrála 3-6 a 4-6. 15-letá domácí hráčka ovšem nebyla jediná, která hájila barvy Mladé Boleslavy. Z našeho klubu hrálo asi 6 hráčů, ale přežili první kolo 2 a teď Terka je vlastně ve třetím kole. Už, takže jediná postoupila nejdál. Jako, to je sice nejmladší, ona je dokonce nejmladší hráčkou celého turnaje. U mužů patřil k největším favoritům Dubský z Hamru, který vyhrál pardubickou juniorku. V Mladé Boleslavi kvality potvrdil. Ve finále ale nestačil na vejvaru. To je vždycky takovej kredit toho hráče. Dřív vyhrál juniorku Lendl, Berdych a td. Čili to je jako takový mladý hráč, který má perspektivu a má takovou asi největší šanci, i když je to vyrovnaný. A u dívek tam je těch hráček víc, je tady několik hráček z Prostějova, ale já dávám velkou naději i té naší 15-leté talentované hráčce Terce Vajsejtlové. Turnaji oproti minulému ročníku velmi přálo počasí. Vítězové si odnesli několik tisícovek. My vyplácíme 50 tisíc korun, ne vítězi, ale 50 tisíc všem hráčům, čili na vítěze čeká 8 tisíc. Jak v kategorii žen, tak v kategorii mužů. Roman Klesa, první Boleslavská, Lesopark Štěpánka.